Jeden z nejstarších železničních systémů na světě. Používám pro osobní i nákladní dopravu. Výkon kolem 30 koní. Ačkoliv ty koně byly jenom dva. Představuji vám koně spřežnou tramvaj. Koně spřežná dráha neboli koňka je vlastně předchůdce dnešních vlaků a tramvají. Díky snížení odporu dokáže koň utáhnout mnohem těžší náklad, což se náramně hodilo pro nákladní i hromadnou osobní dopravu. Česko se dokonce může chlubit nejstarší koně s železnicí na evropském kontinentu, a to mezi českými Budějovicemi a rakouským Lincem. Následovala trať mezi Pražskou Bruskou a stanicí Kladnovej Hybka. V roce 1869 byla zprovozněna první koně s tramvaj na českém území, a to konkrétně v Brně. O několik let později koňkou disponoval i Bohumín. V obou těchto městech byla později koňská tramvaj předělána na parní a poté na elektrickou. Od roku 1875 je v provozu i pražská koně tramvaj. Koleje zpočátku byly dřevěné, jen pobyté plechem, a linky třeba nebyly číslované, ale označovány barvami. Celkově jich v Praze vzniklo šest. První, označována bílem, vedla z Karlína k Národnímu divadlu. Jak víte z naší recenze mostu Legii, tehdejší most císaře Františka I. by tramvaj neunesl. Proto se přes něj chodilo pěšky, aby se lidé dostali na druhou linku označovanou červeným křížem, která jezdila mezi újezdem a Smíchovským nádražím. Dále vznikla žlutá linka, která jezdila přes Palackého most, černá ze Žižkova na Staré město, červená z Můstku do Nuslí a zelená z dnešního náměstí republiky do Stromovky. Od roku 1883 jezdila koňská tramvaj dokonce po Karlové mostě. Provoz koněk v Praze skončil převedením elektřiny právě na tuto trať v roce 1905, kde začala po mostě jezdit elektrická tramvaj, která brala elektřinu z kolejnice. I ta po třech letech skončila, ale zpět ke konce. Tady za mnou vidíte jediný dochovaný vůz koňské tramvaje, který kdy jezdil v pražské hromadné dopravě. Samozřejmě jenom ten vůz koně jsou umělé. Ale pokud sem připojíte pravé koně, tak budou muset tahat celých 15 kg váhy. To je totiž hmotnost tohoto vozu. A proto koně nevyvinou vyšší rychlost než 12 km v hodině. Po konci koňské tramvaje byl vůz upraven pro jízdu za elektrickou tramvají. Byla do něj přivedena elektřina nebo vyměněno zábradlí. Poté několik let chátral, aby byl následně zrestaurován a mohl se účastnit různých historických jíst nebo bavit návštěvníky muzea MHD ve Střešovicích.